Ahoj a vítej zpátky u Češtiny s Michalem. Jak se máš? Doufám, že se máš dobře, nebo že se vy všichni máte dobře. Já se mám fajn, i když je teda pravda, že mi trochu zima na nohy a asi si budu muset vzít tlustý ponožky, abych se trochu ohřál. Ale jinak se mám dobře, akorát jsem dopil svůj bylinkový čaj, a velmi dobrý čaj. Poslední dobou si vařím čaj do takového velkého hrnku, který opravdu je tak velký, že pomalu mi přijde vtipný tomu říkat hrnek. Je to skoro hrnec opravdu na vaření vody. Vejde se tam tak litr vody, takže to je opravdu velký hrnek. No a vždycky mi to vydrží skoro celý ráno. No teď už je odpoledne, už je půl druhý odpoledne. A je úterý, tedy ne, je středa a dneska jsem byl doma skoro celý den, protože byla taková změna v rozvrhu, a tak jsem zůstal doma a pracoval jsem na svých domácích úkolech a podobně, a hezky z domova, nemusel jsem jet do školy. A což je fajn, protože dnes ráno byla docela zima. A taky, protože je to tedy všechno přes internet, tedy výjimečně dnes, tak jsem si mohl trochu přispat. Nemusel jsem vstávat brzo, abych jel autem prostě daleko do školy, ještě v tom dešti. Takže si užívám pohodu svého domácího prostředí a konečně jsem dopil i ten svůj čaj, který kdybych jel do školy, tak bych na něj neměl čas. Dnes se vrátím k jednomu z našich oblíbených témat, a to je motivace ke studiu nebo motivace k čemukoliv, třeba ke cvičení a tak dále. A chci o tom mluvit z trochu jiného úhlu pohledu. A vlastně já jsem poslední dobou jsem si dával trochu pauzu od cvičení. Takže dnes to bude spíše o cvičení než o učení, ale myslím si, že to s tím úzce souvisí a že je to velmi podobný. Vlastně na začátku roku jsem začal cvičit velmi pravidelně. Povedlo se mi skoro 2 měsíce v kuse cvičit každý den. A předtím jsem cvičil tak občas, jednou za čas, třeba nevím, jednou, dvakrát týdně, ale potom někdy v půlce ledna jsem začal cvičit opravdu každý den. A nebylo to tak lehký, jak jsem si na začátku myslel, protože jsem si říkal, že když si na to vyhradím ten čas, tak to prostě zvládnu. Ze začátku to celkem šlo dobře, ale postupem času jsem měl čím dál více práce a čím dál více domácích úkolů, a tak jsem prostě na to měl čím dál méně času. Nakonec to dopadlo tak, že asi před 2 týdny jsem to prostě vynechal, protože už jsem na to neměl čas. Ale na druhou stranu jsem byl byl jsem trochu zklamaný, že jsem prostě přestal cvičit po tak dlouhé době, ale na druhou stranu jsem byl na sebe hrdý, že jsem to vydržel tak dlouho. Opravdu skoro 2 měsíce jsem cvičil každý den pravidelně. A nijak jsem to nepřeháněl, a to vám řeknu rovnou, a nebyl jsem žádný zapálený atlet, nebo že bych se do toho pustil jako tak intenzivně, že bych sebe úplně vyčerpal každý den, to určitě ne, ale i tak jsem si každý den našel třeba alespoň půl hodinky, a někdy 20 minut, někdy třeba hodinu, třeba o víkendu, když jsem měl na to více času. A opravdu jsem si na to vždy našel čas a prostě udělal jsem z toho jednu z mých velkých priorit. No a myslím si, že to bylo fajn, protože postupem času, asi třeba za 2-3 týdny, jsem si na to zvyknul a prostě už to nebyl problém. A vůbec jsem neměl takový odpor k tomu cvičení. A je to stejně jako s tím, je to úplně stejný jako s tím studiem češtiny. A na začátku je to možná těžký, nechce se vám do toho, ale jakmile to rozjedete, jakmile máte nějakou pravidelnost a každý den, a třeba každý den po snídani, a se budete třeba
si třeba přečtete 2-3 stránky z nějaký knížky, tak stane se z toho prostě rutina a ten rytmus potom je docela lehký udržet. S tím cvičením je to možná trochu jiný, protože pokaždý se mi prostě na začátku nechce, ale jakmile začnu, tak jsem rád, že jsem se do toho pustil. No ale teda po těch necelých 2 měsících jsem přestal, protože jsem na to neměl čas. A říkal jsem si, tak dobře, dnes nemám čas, půjdu třeba si zacvičit třeba jenom na 10 minut, abych to mohl opravdu odškrtnout, abych mohl udělat další čárku do mýho deníčku, že jsem to splnil, anebo si se na to prostě dnes vykašlu a začnu zítra znova. No a na začátku takhle, protože ke konci už jsem o tomhle přemýšlel docela často a několikrát jsem se teda donutil, že přestože to nebude ideální cvičení, tak i tak se prostě odhodlám a prostě půjdu cvičit na chvíli. Ale postupem času to bylo horší a horší. A nakonec jsem si teda řekl, že na to kašlu, nebo to je velmi hovorově řečeno. Řekl jsem si, že zkrátka musím si dát pauzu. Nebyl na to čas a měl jsem jiný priority, tak jsem prostě přestal. A když jsem přestal, tak jsem byl na sebe trochu naštvaný, že jsem prostě přestal, ale myslím si, že to není tak hrozný, jako jsem si myslel. A nakonec jsem si dal pauzu asi týden a pak, když jsem se k tomu vrátil, tak jsem začal skoro, nebo měl jsem pocit, že začínám od nuly. Ale to není pravda. Ono, když cvičíte pravidelně třeba ty 2 měsíce a potom si dáte chvíli pauzu, tak všechno nestratíte. A samozřejmě ty vaše svaly možná jsou trochu, možná malinko ochabnou, ale rozhodně nestratíte všechny svaly. A vlastně naopak můžete vlastně si říct, že jste si odpočinuli a můžete se do toho zase pustit a vlastně tou plnou intenzitou. Takže po tom týdnu jsem možná ztratil nějakou tu setrvačnost, ale nepřišel jsem o veškerý ten postup, vlastně o veškerý ty svaly, který jsem nabral za ty 2 měsíce. A to byl můj takový strach. Je teda pravda, že pokud přestanete cvičit, tak docela rychle začnete ztrácet to, co jste získali, ale opravdu za ten týden toho za stolik nestratíte. Dneska jsem četl v jednom e-mailu od jednoho z mých vlastně hrdinů, což je Arnold Schwarzenegger. Arnold v posledních 2 měsíce nebo tak nějak posílá newsletter, takže posílá vlastně e-maily svým fanouškům a je to o cvičení. A vlastně psal tam o tom, že pokud přestanete cvičit, tak začnete ztrácet svaly, ale asi tak až za 3 týdny. A to mě trochu uklidnilo, protože byl jsem na sebe naštvaný, když jsem přestal. Ale zkrátka nedalo se nic dělat. Neměl jsem prostě čas a bylo jasný, že jednoho dne tu svoji sérii přeruším. Že prostě to nezvládnu takhle pravidelně dělat každý den. Prostě čas od času se něco přehodí a nebo prostě máme více práce a není na to čas. Ale důležitý je nevzdát se úplně. To je opravdu, ale opravdu to nejdůležitější. A to vlastně platí o všem. Není to jen o cvičení v posilovně nebo doma, a je to i o tom studiu. A čas od času prostě nemáme čas, ale to nevadí. A dokud máme tu rutinu zajetou, pokud máme ty dobrý zvyky, tak se k tomu můžeme vrátit hned ten další den. Jeden vynechaný den zkrátka není konec světa. Vlastně to naše tělo je mnohem silnější nebo
jak bych to řekl, ne silnější, ale snese toho více, než si myslíme. Takže pokud čas od času něco trochu pokazíme, tak to neznamená, že přijdeme o vše, co jsme budovali doteď. Takže není třeba být prostě na sebe příliš tvrdí, prostě čas od času je dobrý si dát menší pauzu a potom se k tomu vrátit. Důležitý je prostě nepřestat úplně a odpustit sami sobě. Jo, já jsem občas na sebe tak přísný, že jsem opravdu na sebe naštvaný, když něco přestanu dělat nebo na něco zapomenu. Ale to taky není úplně zdravý, že? Je lepší prostě čas od času si trochu oddechnout a pak se vrátit zpátky k tomu našemu snažení. Že jo? Ať je to cokoliv. Ať se snažíme cvičit, ať se snažíme budovat svaly, nebo prostě vytrvalost, pokud třeba chodíte běhat, anebo pokud mluvíme o tom studiu, tak je to všechno úplně stejný. Zkrátka je to vlastně v našich hlavách, že musíme se snažit být pozitivní a pokračovat, i když se to občas nedaří. Takže to je asi to hlavní, co jsem chtěl říct. Takže pokud je to něco, co byste i vy chtěli slyšet, tak jsem o tom chtěl mluvit, protože já sám tohle všechno vím, ale často jsem na sebe mnohem přísnější, než je potřeba. Já chápu, že čas od času se nám prostě nedaří a že občas musíme prostě se trochu zastavit nebo zpomalit a že to vůbec nevadí. Jakmile, nebo pokud pořád dodržujeme tu pravidelnost, tak jsme pořád na té správné cestě. Ale i tak jsem občas na sebe trochu naštvaný, když se to nepodaří udržet tu pravidelnost, ale to není to hlavní. Každopádně nebudu to dále opakovat do kolečka, myslím, že jste pochopili, co jsem měl dnes na srdci. Takže já vám přeju hodně štěstí, hodně úspěchu s češtinou anebo se cvičením a já se na vás budu těšit zase v další epizodě. Ahoj.